Zase mi chtěli lidi plácnout. Jak to? No, jen proto, že vzučím. Asi nevíš, že žihadem píchám fár ve velké nebezpečí. Jo, to by se o nás mělo něco říct, protože když nic neví, tak to je nebezpečný a můžeme to furt vymítat. Nevědí ani, že jsme užiteční a že opravujeme kytky, na které nedosáhnou naše včelky, teda spíš jejich zusáky. No, když jsi sem letěl, slyšel jsem, ze zdejší školy, že po naší kálonu chystají do školní zahrady čmělíny, aby si měla kde uníznit a příští rok zase a zase a zase. Tak to by bylo dobrý, kdyby o nás něco řekli, aby věděli, co ne a co jo. Děti říkali, že jim paní učitelka pozvala nějakého toho pána, aby jim po našem životě něco o toho povídal. A taky mi říkal, že to, že pomenší děti jim zahrajou divadlo. Co jako, že děti budou lítat ze čmelína do čmelína a popilovat kytky, jo? To si nesmím nechat ujít. Jo, a taky si prý každá třída zasadí nové květiny do tříd a do chody. A jim to tam trochu vypětlo. To je dobrý, aspoň když tam zalítneme, budeme se mít jak posilnit. A není to divný, že rozdělou celou zahradu a budou všechny naše hnízda zničí? Ne, to ne. Oni si koupí dneska hlínu a pak příští rok si budou ze svého komposta rubrát. To vypadá, že to mají docela promyšlený. Když to vyhrá, tak!